Ahoj, jsem hlásí doktor Rozet a tentokrát s dalším videem ze hry Planet Crafter. Hra, která obdržela velkou aktualizaci v posledních dnech. A je to aktualizace, která přináší docela dost novinek. Oni byly nějaké aktualizace, nějaké peče, jako od té doby naposledy, co jsme to hráli, ale tahle je relativně velká, to mě zaujala a přináší hned několik zajímavých věcí. Tak se na to podíváme, ukážeme sice tady novýho. A já si prvé ale půjdu vykravšit Hej, já tady mám nějaký věci. Hmm, to někam odložíme. pom, um, pom, pom, sem to odložíme asi všechno. Tak, uh, já si budu vykraftit, nebo já se budu najíst a potřebuji nějaký kyslík a potřebuji nějaký, nějakou vodu si vzít sebou. Ne, možná jednu vodu, když voda se dá najít relativně všude kyslík, na co dva kobalty. Ty jo, pamatuju si, kde to mám ještě. No, možná trošku si to pamatuju. Tak uh, kyslík jeden, jo jedna voda, jeden kyslík, to bude stačit. Jídlo nějaký rezervní sebou máme, ale radši si půjdeme najíst ještě. Tak, no já základnu jsem nějak, uh, tady jsem to nějak nedostavil. Já bych musel zbourat ty biodomy, abych to podstavil pod tím, uh, tu konstrukci. Já jsem to tady chtěl celý, jsem to chtěl zastavit, celý to jezero, jsem tady chtěl udělat tu konstrukci, ale nějak. Nějak už jsem se k tomu zase nedostal, příliš mnoho her, příliš málo času a uh, se najíme asi tímhle tak napito, jsme na piti tak co je novýho, co je novýho, no tak odstranili nám odstranili nám uh, jednu zásadní věc, kterou teďka nemůžeme vyrábět a kde to bylo to bylo tady asi, myslím, že uh, a tím je kde to najdeme tím je tady tenhle ten Pulsar quartz pulzar quartz je tedy surovina, kterou jste mohli vyrábět, vyrábělo se to ze všech těch čtyřech, myslím, že uh, surovin, jako bylo iridium a titánium, ne iridium, uh, co tam bylo ještě dál, uh, uranium, uh, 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 superaloj tam byl, myslím, a zeolit tam byl rozhodně, ne, eh, osmium a zeolit, tak, nevím, jestli tam byl superaloj, tam, tam asi nebylo, každopádně to byla věc, kterou se potřebovali k výrobě těch nukleárních fuzních generátorů, no. Stejně to byla věc omezená, nemohli jste ji vyrábět úplně jako nekonečná, protože Zeolit byl finitní surovinou, byl, nebyl neomezenou. No a teď se to tak nějak prohodilo. A Zeolit je naopak surovinou, která je nekonečná. Můžete jsou, jsou jeskyně na Zeolit. Ve skutečnosti jsou čtyři nové jeskyně, a to jedna na Zeolit, jedna na pulzar kvarci, jedna na uránium a jedna na osmium nová. Já jsem teda upřímně našel na osmium. Pulsar kvarci a zeolit jeskyně. Na Uránium novou jsem nenašel, ale to asi není tak hrozný, protože to asi úplně nepotřebujeme uh, hledat. No a Pulsar kvarc ta jeskyně, tam to je jediný místo, kde najdete tyhle zty, uh, tuhle surovinu, a už se nedá vyro, vy, vyrobit. Naopak na Zeolit si nejspíš můžete postavit tyhle těžaře ty, ty té dvojky extraktory a můžete si hezky, hezky v klidu těžit. No co ještě přidali je nová zlatá bednička, to já jsem taky všechny ještě nenašel, ty bláho. Ne, možná už ani nenajdu, jak je to zatopený všude a já... já jich mám pět, myslím, že jenom. Pět nebo šest? Pět, pět tady mám. Teď možná jsem jednu trofej i ztratil někde, nevím, ale asi pět jich mám, jenom. Takže to je jedna věc. Takže to máme tohle. Přidali nová místa, tři nová místa. Archy, Meteor, nebo kráter po Meteoru, a balkon, balkon tyjo, ten se nenašel, teď si tak říkám vlastně, ok, Jsem na... ukážeme si archy a ukážeme si kráter, a ten balkon, to, to se asi ne, neukážeme, no a přidali novou, uh, nový materiál a tím je super aloe rod, co můžeme netka vyrobit asi, to potřebuje nějaký super aloje, a nějaký, co tam bylo, aluminium, že jo, jasně, Ježíš, jeden mi chybí, jeden super aloj mi chybí, fakt, tak jo. Dobrá, takže máme Super Alloy Rod. K čemu se Super Alloy Rod po používá? No, k téhle srandě. Teleporter. To si taky vyrobíme. Až tady najdeme pulsar kvarcinový. A teleportér, to by mělo být údajně něco, co nám umožní se... Pozor, teleportovat. <laughs> teleportovat mezi místy. Takže to je paráda, takže si můžete udělat víc základen a můžete mezi nima... Uh, relativně asi snadno se teleportovat, ale uvidíme jak to bude fungovat v praxi, postavíme si dva mezi základnama. možná ty, víš si, jestli to bude stavět jako, uh, vřed, to vyžaduje pulsár kvarci, no počkejte, já se vydám asi na cestu už, uh, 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 já si tady od, odložím tohle, tohle se ubrát nebudu, anebo si to odložím, nebo si to s sebou, ne, necháme to tady, necháme to tady, uh, pa, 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 a co dál? Hmm, jo, nová baterka by měla být, torč dvojka, tohle z to můžu vyrobit, to to bylo dost na no. Magnéziu, tohle, tohle, co tam bylo, síra, že jo, mám tady síru někde nějakou, ale mám tady všechno, jo, uh, boom, tak, paráda, Pro to tam. Jak to svítí? Asi líp. Ujíme pak v jeskyni, Tam se dostaneme hnedka teďka. Takže, jo, jak se dostaneme do těch nových zón? Uh, já se. Jo, a mimochodem, upravili, přidali, ještě když jsme tady, přidali nový. Uh, podíváme se nahoru. Přidali nový satelit. Uh, přidali nový. tohle? Je nový? Ano, tohle je nový. Super, ale to využívám. Map Information Rocket. A takže v podstatě jako GPS satelit 3, technicky za to. A přidali novou, a nevím, já nevím, co bylo přidáno v minulých pečích a co bylo teďka, ale každopádně tohle je pro mě nově a to, že si můžete scrollovat na té mapě, respektive plusovat, zoomovat a odzumovávat podle toho, jaký máte satelit ve vzduchu, takže až přidáme ten trojkový, tak si můžeme zoomovat dál zase, takže to je jedna z dalších věcí. Co dál? Nepočkej, to je ještě, ještě extra raketa, tady by měl být trojkový GPS. Já to možná nemám hm, měla být trojková GPS někde. A plus tahle raketa. Co je to z area lamp. To je, nový, to je starý. Ok, dobrý. Jak se dostaneme do dalších zón? No já jsem se tam dostal, můžeme určitě jít tudy, ale já jsem se dostal přes tuhle jeskyni tam. Tak to zkusíme. Přidali nový achievementy? Myslím, že čtyři jsou nový achievementy. Um, jestli jste v takovéhle fázi, jako jsem já už, což jsem hmyzu a jde to pomalu, ale nevidím důvod, proč to dál jako zrychlovat, protože to je zbytečný, mi přijde zatím. Tak dva z těch achievementů získáte hned, jak se to jmenovalo? Z zlaté semínko nějaký najít asi, fúzní energie, vykraftujte svoji první fúzní baterii, Což asi jako nemusí být nutně, že jste to udělali, ale mělo by to být asi hotový. E, pak najít nebo vykraftit Puzar Quartz a pak dveře. U, dveře. Dveře jsou, prosím pěkně, to jsou ty dveře, které jsme je v jednom videu našli. Takže to bude určitě velká příběhová záhada do budoucna, která bude hrát svou roli. Tak, já jsem se do, do té nové zóny dostal tudy. Ona se ono se jde asi, šlo by to dostat se tudy? Protože ona se nachází tady nad tím okrajem. Tady takhle vlastně. Na tou tady písečnou stěnou. Abych tady měl mít někde základnu. Budovu, modul, kam bych se měl schovat. Nadýchat se čerstvého vzduchu tady. nevím, jestli to jde vylézt v podstatě. Um, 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 um. Nadýcháme se, ať nemusíme potřebovat kyslík, protože to bude potřeba pak v jeskyni tam. Tam je ta pulzarová jeskyně, ta je docela hluboká. A jde to, jde to vyšplhat? Mám okay, pocit, že ne, co? A jo? Ty dobře, jo, OK, ono to jde obejít. Tam, jak je ten průchod, tak byste to obešli a našli vchod pak dál. No, takže to je jedna možnost. Takže tady to jsou archy, pokud jsem to pochopil dobře. Tohle by měly být archy. Uh, a archy nám tady představují novou zónu, ve které je něco, co je tady z troskotaného. Co budu ještě nadýchat v rychlosti? Jsem se tady už postavil. Uh. Tohle z to? Ještě, že tady není voda nikde. Tak se potřeboval napít asi, nechci pít tou jedinou vodou, co mám. A, ah, dobrý, dá se tam jít. Tak vyzkoušíme baterku, ty ale konečně dobrá baterka. Uh, po, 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 po Tohle to bude předpokládám asi rozložit, to nejde rozložit, OK. Tudy, tudy. Tudy, tudy? Tudy ne. Oh, nahoru. Počkej, tohle jde rozložit, nebo co? O, oh, to je Heater 3, Deconstruct. Já můžu dekonstruktnout. Já jsem něco dekonstruktnul a... Oni jsou vevnitř, v těch bednách. What? Ok. <gasps> satelit. Oh, wow. Bedna. Yeah! No to je nález. To je paráda, akorát nebudu mít místo na... Nebudu mít místo na. Uh, Půlzarpáci, který potřebuji. Dobrá. Předpokládám, že tohle, to samé by mohlo být tady. Ne, nebyl. OK. Tak tady máme trošku větší. Oh, co je tohle? Tady máme trošku větší. Uh, skákačku? Hele, já to tady nechám. Já to nepotřebuji brát teďka aktuálně sebou ty věci. To není nic uh, úžasného, závratného, co bych potřeboval mít. Takže tady máme takový hezký skladiště. To byl nějaký nákladní modul, asi. Hele, Heater. To byl nějaký nákladní. Co to je? Je to Heater Trojka, no? Nějaký nákladní modul, který ztroskotal. Tohle si vezmu, ale Zeolic si taky vezmu. Uh, to Super, ale to můžeme nechat. Iridium Rod. Mm. Uh, silikon, tohle, to, tohle, tyhle titány a věci to tady necháme, asi iridium si vezmu, železo tady nech, uh, jo, dobrý, já si nechám místo na ten super aloj, teda super aloj, um, jak se to jmenuje, pulsar quartz, no, tak tady se dá najít spousta věcí, hele, dobrá, takže jo, možná se tam nachází ještě víc věcí, ale nebudeme, nebudeme spoilerovat, dál. Uh, průzkum. Tak, pojďme se nadýchat ještě do toho, do té co tu máme. A vyrazíme do jeskyň. tedy. A takže tohle to byla jedna z nových zón. Teď se podíváme do nové zóny, tam by měla být, uh, ty jsou snad uh, tady všechny ty tři, jo, zóny, to jsou jeskyně. na jednom místě. Hele, zeolit, paráda. To je potřeba, to je nejdůležitější teďka surovina. Já jsem tady letěl podél té stěny. A tady, když poletíte pod podél, tak narazíme na jeskyni s osmiem. Takže tady máme osmium. To se dá taky těžit extraktorem. Pohodička. Tady to je slepá, myslím, že ano. Tohle je slepá. Ale tady, se dá jít dál. A tohle už je pulzar Quartz, v Jeskyně. Poměrně taková relativně rozsáhlá, nebo spíš dlouhá, tak dlouhá. Ona není nějak jako komplikovaná, ona to je takový přímý. Myslím, že ale je tady spousta takových slepých odboček různých. A možná ani ne Tohle z toho vede ven totiž. A vede to do nové zóny, kterou je, jak předpokládám, ten kráter. No, jestli tohle není kráter, tak... Já nevím co. Tohle musí být kráter, pojďme se napít. Pojďme se podívat dolů i do vody. Tady asi nic úplně záhadného nebude. Jenom otázka je, do budoucna, až to celý dodělá, jestli bude potřeba začít novou hru, nebo člověk může pokračovat v tomhle rozehraném. Ono bude samozřejmě lepší začít asi novou hru, že jo. Aby si to člověk užil, pak ten příběh, nebo něco. No, tak to je kráter, asi nic nedělá. Nepálí nic, okej. Okay. Přinesl něco, nebo... Je to zatím... Jenom jako na čumendu tady. Pff. Iridium. OK. Možná, možná z, něho bude Iridium nějaký. Těžko říct. A ještě by měl být ale někde jako... Zlatá truhla. Tady je normální truhla. Chci nějaký semínka, hnojivo si vezmu, to tady nechám zatím zbytek. Máme železo. A ještě se musíme podívat do té jeskyně na zeolit. Já mám tucha, že ta truhla by mohla být někde tady asi, v některé oblasti. Ale to vám nebudu prozrazovat, to si najděte sami. Ať už to budete hledat ve hře, nebo si to budete hledat na Google. Já to tady hledat nebudu. A to není prostor. Takže páni, pojďme se podívat do jeskyně. Ale tohle může vylíst. Ty bláho, co jsou věci. Můžeme se podívat, co tady je dál. Poušť! Je tady poušť. Pojďme se podívat do jeskyně na zeolit. No já jsem si chtěl vracet normálně stejnou cestou, jako jsem přišel. Tady máme zase nějakou truhlu. vezmeme tohle třeba. Což je tahle uh, jeskyně, pokud se nepletu. tak by měl být ten pulzár. Tam bych si měl ještě něco natěžit, ale... Jenže oni jsou tady dva výstupy. Tohle je ta jeskyně, kterou jsme přišli. Tady bude pulzár kvarts. A pak... Tam se dostaneme za chvilku, já si tady jenom natěžím nějaký pulzary. Tak tam je jeskyně už na ten zeolit. A tady když vlezeme z té pulzarové jeskyně, jak jsme vylezli původně, tak vlevo nahoře se nachází vchod do další jeskyně. Já jsem teda našel v té pulzarové jeskyně zatím jenom pět pulzarových půlzor krystalů, tak doufám, že najdu ještě nějaký, protože potřebuju šest. Mám jenom pět, to je špatný. Tak, tohle by měla být ta zeolitová jeskyně, jestli se nepletu. Minimálně by to měla být její část. Je tady nějaký hlíník, tu je. Tady máme akorát hlíník a tady už máme krystaly, takový rostoucí, to není ono. Ale... Já se hlavně budu muset dostat rychle pryč, protože já nemám kyslík už, já už jsem využil. Ale tady máme zeolit. Tady máme zeolit a tohle je evidentně všechno zeolit, takže tady si můžete postavit extraktory a těžit to. Klasicky. kyslík by se mi hodil, kdybyste tady měli. Já můžu vzít pár zeolitu asi teď úplně nepotřebujeme, Ty potřebuji ten pulsar šestý a ten asi nenajdu. Každopádně, když se dostaneme z té jeskyně ven, spousta bedníček je všude možně, těch malých, ale motor ten beru dobrý a zeolit, jasně. Tělen z těch malých bedníček, tady už mi rostou stromy a tohle to se napoje na osmiovou jeskyni. O pozor, to je tady, okej. Okay. já jsem doma už to vede, to vede ze zhora. To je tady nahoře. A tady už jsme doma. Oho, to se dá proletět takhle, tak to je dobrý, to je dobrý, to je zajímavý, Uu. Tak to já se půjdu aspoň nadechat čerstvého vzduchu, vyrobit nějaký kyslík, odhodí tam ty věci. A ještě možná půjdu najít další pulzar, protože potřebuju, potřebuju na přidali tu funkci, kterou jsem chtěl mimochodem. Oni přidali spousta věcí v tom peči, ale tohle je jedna z těch věcí. Dáte CTRL, podržíte CTRL a kliknete na tu věc, tak oni všechny ty stejné věci se přesunou doprava. to, je, pecka, to je nejlepší, to je geniální. Děkuji. Teď to samozřejmě zapomenu využívat, že jo? Hlavně tyhle věci tady vůbec nemají být. Dáme sem zeolit a Ty vole, to Ježíš, já tu hru mám rád. A uh, pa, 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 pa to dáme sem. Tak. Takhle. Jo, ještě tam dáme tohle A já se teda ještě budu pokusit najít další ten pulzar. Abychom mohli postavit uh, ty teleportéry. Na to jsem zvědavý. A tím pánem to bude asi tak nějak všechno, jako ono těch změn, nebo těch úprav drobných je tady docela dost. Uh, třeba semínka, když máte ty harvestory, tak uh, ty nezmizej. Kudy, kudy poletíme? Poletíme tudy rovnou. Okej, okay, poletíme rovnou tudy. Tady je ta zeolitová jeskyně teda. Tady máme bedničku rovnou, to je nic zajímavý, asi extra není. Zlatou jsem, na zlatou jsem nenarazil ještě, to bych vám pověděl. Kdybych na ní narazil, neřekl, neřekl bych kde. <laughs> Uh, semínka, když máte ty Harvestory a necháte uh, necháváte uh, tam růst jídlo, tak ta semínka tam už zůstávají, už se nepřehazujou do inventáře, což je super. Což je skvělý. A uh, kam to vede tohle z uh, A co dál? To co teda funkce, ta je, ta je perfektní. To Jo to vede ke kráteru tohle, a kam vede tamto, ale? Tohle vede ke kráteru, jo, jo, to vede ke kráteru, ale kam vede tam ta část, té je. Co dál třeba, jo, jasně, ta mapa je upravená. A pak zde máme, myslím, že jo, když padají, ten, když padá asteroid, že jo, když padají ty věci, z oblohy to iridium, uránium a podobně, tak zůstávají, tak padají z různých směrů. Jo, a jo, tady jsem se dostal, to, tady jsem se dostal poprvé do, tý, do tý té do jeskyně. To té zóny. To je z zóny, jak jsme vylezli tady přes tohle tu písečnou stěnu, tak jsme vylezli nahoru. A tady jsem se dostal do té jeskyně. A tady kousek je vles do té super do té pulzárové jeskyně. A víte co, máme, máme místo, tak to vezmeme všechno a tohle to rozložím, ať mi to tady neláká. A tady je vlastně vlez do té pulzarové jeskyně, tak já se půjdu ale ještě nadejchat. No, a pak to trošku optimalizovali tu hru taky, nějaký rendrování objektů a co, na, načítání urychlili a podobný vše možný detaily, je to, je to vypsaný, je to všechno krásně hezky vypsaný na, na Steamu, tak to si na to můžete podívat. To já zase tady nebudu všechno pročítat, ale jo, jako pracuju na tom, ty updaty mi přijdou že vycházejí relativně často, jsou docela dobrý, ale tady máme super pulzar. Tak, no a to je asi všechno, teda minimálně. Asi uh, já se půjdu ještě podívat na tu, tady se to větví doleva. Tak kam tohle vede, jestli tady nenajdu nějaký ještě pulzary. On no, se hodně větvej. Tahle, tahle jeskyně On to tak na první, na můj první návštěvě to tak nevypadalo, ale teďka opravdu zjišťuju, že se hodně větví ta jeskyně. Jsem myslel, že to je taková jednoduchá přímočará jeskyně, a ona se dost větví. Um, takže jako aktualizací pečů různých vylepšení přídavků dávají hodně. Uvidíme, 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 co všechno tam bude. Já si těším na ten příběh docela, ten by mohl být fajn. Jako takhle nečekám, upřímně nečekám, že to bude taková kvalita jako... Uh, jako subnautika. Přece jenom subnautika je podle mě trošku na vyšší úrovni, co se týče, a tady je výlez, tam je ten kráter, co se týče nějaké jako kvality té hry, toho zpracování a uh, produkční kvality, Což ale mm, vlastně neubírá nic uh, z kvalit téhle hry. Tahle hra je prostě je dobrá, ale hold uh, subnautica je lepší, řekněme. Uh, v mnoha ohledech. Jsem uh, um, zvědavej, co udělají s tím příběhem. Uh, neměli by tu být žádný jako nepřátelé, neměli byste tu mít uh, žád... to je 450 -ka? To je 300 jenom. Okay neměly by tu být žádný zbraně a podobné věci, takže tohle, tohle nás tady nečeká. Ostatně v subnautice taky nejsou žádné zbraně, relativně tam je taky to torpédo akorát nějaký, ale to není nic smrtícího, řekněme. Ale je to víc takový hororovější, ta subnautika. Místy se dá trošku do hororova. No, Vrátíme se na základnu, postavíme si teleportér. Co všechno potřebujeme k tomu teleportéru? Já vím, že potřebujeme tyhle super rody, ale kolik? Jednu. Tak postavíme dvě. Já jednu mám, takže ještě jednu uděláme. A potřebujeme jeden ten. Aloj, čtyři pět jich potřebujeme, jestli se nepět, nepletu ještě. Jo, a ty semínka, tyhle z ty nesmysly, abych mohl někam vyházet. Kam to dáme? Tady jsou nějaký kitky. A uh, se můžeme dát i ty, jsem vzal ty semínka, jo, to bylo v jedný ty bedně asi. To tady přeházíme, ni, ni, ni čekej, nic, nic, nemůžu tady, nemůžu se tady... Uh, nemůžu si tady teďka organizovat, tady se teďka vede důležitá stavba. Akorát ještě tenhle bordel si dáme do háje. Já nemám normálně místo nikde tady. Jo, tyhle dvě si nechceme nechat. Takže. Uh, pa, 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 pa. Super aloju, to by mělo stačit. Takže máme jednu, máme druhou. Co na to potřebujeme dál? Dva zeolity, dvě osmia a celkem šest půl Takže dva dáme pryč, dva zeolity a dvě osmia. Kolik to žere vůbec energie? Píše se to tam? 276. Kolik já mám energie? Neříkej, že budu muset postavit. Oh no. Já musím postavit uh, nějaký nový ten. A generátor. A já postavím asi ten fúzní. Co potřebuje na ten fúzní? Ježíš, já potřebuji pět kvarců. Tak to ne. Co tenhle? To by mělo stačit. Food level. Jasně. To by mělo stačit. Tak postavíme tenhle ten, OK. Teď máme 526 volných, což by mělo nestačit. Fá, já potřebuju ještě jeden. Ještě jeden potřebuju. Kurňa, OK. Tak teď už to ale bude stačit určitě, takže jo, můžeme to stavit vevnitř? Můžeme to stavit vevnitř, předpokládám. Taky přidali nový šipky, šipky, které ukazují vlastně směr. Uh... Takže... Kam to postavíme, ale... Sem až do zádu? Se mi nelíbí asi úplně. Ale já jinde asi nemám na to prostor. A nebo to postavím... Dá se to postavit i venku? Dá se to postavit i venku. Co kdybychom to postavili tady? Vždycky to můžeme někam přemístit asi. Dáme to sem. Pum. Tak. Když si tam hodíme, použij teleportér. Ano, aspoň dva teleportéry potřebujeme. Výborně. Takže máme suroviny na druhý? Ano, máme suroviny na druhý. Kam my ho hodíme teďka? Tyjo, to, mi, to mi teda řekněte, kam my ho teďka dáme? Protože. Hmm, no, upřímně nejdál to mám asi do urániové jeskyně, do na uránium. Takže si tam zaletím a tam dáme druhý teleportér. Už jsme tady, už se blížíme, a ješkyně. Já ani nevím, jestli nějaká blíž u mě. Ale každopádně obsazenou mám tuhle. Takže... To můžeme hodit někam... Někam sem třeba. Bum. Tak. Máme teleportér. Máme tady nějaký uránium. Ty vole. A teďka můžeme dělat tohle. Yes! Haha. to je Paráda, tak dobrá, vezmeme další tyč. Jenom aby to stálo za to, ta cesta, víc. jako. Je, yeah, chybí. Jo, meteory padají. Tak, pět tyčí. To jsme vyrazili pro pět tyčí a teď se můžeme teleportovat. A, ah, tady jsou koordináty. Wow, ok, ty jsou vlevo, dole vlastně. Wow, jsem tady. Uhu. Ty paráda. A což je, to, což je to, padá z nebe. A, ah, tamhle jsou. Tohle padají meteory. A padají jenom tamhle, protože tam jsem byl a tam to začlo, anebo padají i sem. A, ah, padají i sem. Oh, oh, ok, dobrá, jdeme se schovat. Takže to jsou teleporty. To je super věc, jen je to děsně nákladný, protože na to potřebujeme tři ty plus No, ve výsledku to není tak nákladný. Tenhle ten parchant nukleární kde generátor je děsně nákladný. Ten stojí pět těch půzar kvarců. Já nevím, jestli těch jeskyní na těch půzar kvarců tady není víc, upřímně. V pečnou spíšou, co doslova píšou, čtyři nové jeskyně. Zeolit, půzar kvarc, uranium, osmium. Takže předpokládám, že ne, protože by to nedávalo smysl, kdyby mí, jako mínili čtyři nové druhy jeskyní a už je jedno jaký počet, protože uranium 8 jeskyní už tu byly. Takže to na mysli nemají. Spíš, že to je, jsou to doslova čtyři jeskyně a tři z nich jsme objevili už. No, takže to je obsah nové aktualizace velké, jako uh, přidali nové věci, posunuli zase tu řádku těch surovin, že jo, teď už není finitní Zeolit, ale je to Pulsar Quartz, Zeolit si můžete těžit hezky. Máme tu hezkou, hezkou novou šikovnou věc, což je Teleporter, přidali taky novou baterku, novou surovinu, ten, uh, tu tyč se super aloju, nový satelit dva satelity prejby. Jo, via blueprints. A ah, já nemám blueprint. Počkej, já mám blueprintů. Ah, oh, počkej, Torch 2, ty to už jsem měl. Jak to už mám znova? Počkej, vezmeme, vezmeme dál. GPS satelit 3. Map Information Rocket, ale to už se tam měl taky, to jim trošku zlobí některé věci. A, ah, no new blueprints. Takže jo, dobrá. Takže to jsme odhalili. A co dál? Dál zlatá truhla, kdo ví, ať napoví. A, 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 pak tady máme nějaké vylepšení. Optimalizace a další zvednutá, zvednutej, nebo zvýšený. Rozměr nukleárního fůzního generátoru, asteroidy přicházejí z více směrů, něco na úvodní obrazovce, že barva se mění, uh, přidaná hudba na úvod, uh, super aloe z asteroidů zůstávají na Zemi trošku dýl, a spousta různých dalších takových detailů. To tady nebudeme asi všechno pročítat. No. Takže to je všechno z Planet Craftu zase, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.